Tak jo, my vám zahráme ještě jednu před pauzou, pak dáme když tak o něco delší druhý set. Ne, tak radši určitě ne, já chci hrát, já jsem přijel do Prahy a prostě musím hrát. Takže, protože jsem vám nepředstavil ještě všechny členy kapely, tak tohle si mít z krku, než půjdu z pódia, protože bych se připadal neprofesionálně, což mě nikdy moc netrápilo, ale určitě si snažit můžu, že jo. Vedle mě stojí jeden z mých nejlepších kamarádů, který výborně hraje na mandolinu, výborně píše o kytarách a když vezme kytaru, tak vám taky vytře zrak svými lahodnými tóny. Tohle je Tomáš Dvořák. A na basu máme, jak to říct, já jsem chtěl říct, no vlastně to je takový ten stěžejní základní kámen této kapely, i když ji nezaložil, tak ji teprve položil, že jo, ten základní kámen. Bez něho si Džíraný nedokážu představit, tohle je Tomáš Kubín. A já jsem nějaký Ralfík a nejsem Marovák, já si na ně jenom občas nevím. Just